Umělý potrat, to jsou dvě zcela obyčejná slova. Dvě slova, která v nás mohou vzbudit negativní emoce či bolestné vzpomínky. O tom, jak se z toho všeho dá statečně dostat, nebo jak se poprat se životem, i když nejde vždycky podle našich představ nebo morálních zásad, si dnes budeme povídat s jednou statečnou maminkou, paní Andreou. Dobrý den, Andreo. Dobrý den, Jaruško. A se takhle familiárně oznamujete, jmenujeme, pojmenováváme, nazýváme se, protože se známe už více než 2,5 roku. Vy jste se na vlastně poradenské pracoviště Hnutí pro život Linku pomoci obrátila v takové dost složité životní situaci, a když jsme měli možnost spolu se setkat při osobních setkáváních, tak jsem zjistila, že jste nejen velmi statečná žena, ale že opravdu máte za sebou velmi těžký, složitý příběh, a nesmírně si vážím toho, že jste přijala mé pozvání bavit se o tématu umělého potratu, který často sdílíme, toto téma sdílíme často pouze mezi čtyřma očimami ženy, nebo někde ve skrytosti, pokud vůbec. Co se týká umělého potratu, tak to bylo vlastně ještě předtím, než vás jsem poznala, kdy po nepříjemném rozchodu, kdy jsem vlastně žila s manipulátorem, jsem začala docházet do psychiatrické léčebny, kde jsem potřebovala ambulantní pomoc. Dostat se z toho vztahu, dostat se na vlastní nohy, věřit zase sama sobě. A tenkrát po rozchodu jsem vlastně zjistila, že jsem těhotná. A byť se miminka hrozně chtěla, byly to dvojčátka, tak paní doktorka mnou hrozně mě jakoby vedla k tomu myšlenkově, že to není dobrý nápad vůbec, protože jednak se léčím, užívám nějakou medikaci, za další mám už dvě starší děti, které mě potřebují, a především mi dlouhé dny a dlouhé hodiny mluvila vlastně ty sezení. Několik sezení bylo o tom, že on bude mít moc se mnou manipulovat. Že on bude mít dvě zbraně, kterými se mnou bude moc sloumat, a že nikdy nebudu mít pokoj. A že vlastně naše tříleté úsilí, které vlastně už je téměř na vrcholu toho dostat se z toho všeho pryč, by bylo úplně zničeno a vlastně zamořeno tím, že já bych si nechala dvojčátka z tohoto vztahu. On by měl páky. Nemluvě o tom, že mě začala zastrašovat lékama, který užívám, že medikace k tomu není správná, že by se mohla dostat placentou k miminkům a mohlo by to mít na ně nemilé následky, Downův syndrom, jiné mentální postižení nebo nějakou další vývojovou vadu. A že vlastně dvě děti s nějakým handicapem nemůžu sama s takhle křehkou psychikou zvládnout k tomu, když mám dvě dospívající slečny. Že to není možný, že to není reálný a že z jejího hlediska není vhodné pokračovat těhotenství. Takže mi vypsala takhle velký papírek, který vlastně rozhodla všechno. Já si pamatuju, že jsem přišla k tomu doktorovi, říkám prostě, že to teda je takhle ze zdravotních důvodů. Furt jsem si říkala, je to ze zdravotních důvodů. Ale vlastně, když jsem se probudila z narkózy v Motole, tak tam nebylo žádný, je to ze zdravotních důvodů, je to v pořádku. První, co bylo, tak jsem se probudila a řekla jsem si, byly moje. Sakra, teď byly moje. Ne jeho. Nikdo se mě neptal, jestli chci, jestli mám prostředky. Nikdo se nepřišel podívat, kolik mám zkušeností. Nikdo vlastně viděl jenom to, že už mám dvě starší děti a že jsou přítěží. Ano, mám dvě starší děti. A
po krásném roce vlastně se poštěstilo, že jsem opět otěhotnila. A Hnutí pro život jsem vyhledala právě z obavy, že opět rozhodnou za mě, že nebudu moct si je nechat. V dnešní době jsem bez medikace, nepotřebuju žádné léky, na terapie docházím jenom tak na popovídání si s paní doktorkou, zda je vše v pořádku. Nepotřebuju žádné léky na spaní, všechno se prostě obrátilo strašně k dobrému. A to díky naší malý Kajle, kterou máme díky vám, protože jsem měla zastání a tentokrát jsem se prostě nebála. Nebála jsem se toho, věděla jsem, že zvládnu všechno. A zvládli jsme to. Zvládli jsme, máme krásnou holčičku, máme, ale i tak to bolí. Hrozně to bolí. Já to právě chci říct, že to velmi vnímám na vás, že přesto, že se známe 2,5 roku a spolu jsme o tom už mnohokrát hovořili, tak ta bolest je tam stále. Přemýšlím nad tím, jestli jste tehdy měla možnost, to rozumím tomu, že paní doktorka určitě jednala podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, vedla vás nějakou svojí terapii nebo nějakým směrem. Já budu oponovat, protože ne, protože až po ukončení těhotenství já jsem měla možnost mluvit s jinýma terapeutama, protože jsem si říkala, že moje terapeutka nebo moje psychiatrička, přesně řečeno psychiatrička, není osoba, se kterou můžu řešit to, jak mě to bolí. Protože ona to nepochopí. Ona mi bude říkat, že to bylo správné rozhodnutí a nikdy si nevyslechne ten můj vnitřní pocit. Ona bude vědět z lékařského hlediska, že to bylo správně. A bude to hájit, protože to bylo její rozhodnutí. Ale já jsem si potom sehnala jinou terapii a docházela jsem potom další půl roku do jiného centra, kde mě pak následovala 3týdenní léčba v lázních, kde až tak mi bylo poskytnutá pomoc, kde jsem se s tím nějak smířila trošku. A tam jsem se dozvěděla, že to vlastně vůbec nemuselo takhle dopadnout. Jestli mi paní doktorka nabídla jinou medikaci, která je vhodná i pro matky, které vlastně mají mnohem vážnější potíže, i matky schizofreničky, které musí brát léky, mohou mít miminka, mohou být maminkami. Je možné, že by paní doktorka k tomu nahlížela nějakou vlastní optikou, protože často se s tím setkávám, to já na vašem místě bych šla na potrat. Jo, že nemůžeme tou svojí optikou přece nahlížet situaci a životy těch druhých, jestli... Ona hrozně hodnotila, spíš si myslím, toho partnera. Jo? V jaký vlastně fázi je ten partner vůči mně, ale vlastně nezeptala se mě, co je pro mě víc, jestli vztah s tím mužem, nebo šťastné ty děti, které budou vyrůstat bez hádek, bez něčeho. Jo, já jsem mohla jsem se odprostit, mohla jsem vychovávat v klidu prostě děti, zvládla bych to. Mám holky, které mi teď pomáhají s tou mladší a jsou šikovný. Právě teď ta nejstarší hlídá nejmladší, takže mám pomocnice, nebyla bych na to sama. Nebyla bych sama. Já právě, když se vrátím k tomu, co jste říkala vlastně na začátku toho příběhu, tak vám vlastně paní doktorka v podstatě s vámi, byť jste teda odcházela ze vztahu s manipulátorem, tak jestli tomu dobře rozumím, tak ale i ona s vámi manipulovala, protože vám vlastně, vám hrozila vaším partnerem. Cítím se tak. Cítí se takhle zpětně. Proto to tak. Proto jsem vlastně od narození naší malé, jsem u ní ani jednou nebyla. To jsem se právě chtěla zeptat, do jaké míry vlastně. Ztratila veškerou důvěru moji, prostě nemůžu si dovolit, nedokážu sama v myšlenkách dovolit svěřit se někomu, kdo mou slabinu použije proti mě jako zbraň. Protože po té narkóze, kdy jsem se probudila, mě to položilo mnohem víc, než kdyby to dítě mělo mít handicap. Myslím si, že samozřejmě nemůžu to srovnávat, nenastala ta situace, takže nemůžu to říct na 100%, ale to vědomí, že někdo, komu věřím, že mi pomáhá, mi vlastně tak strašně ublíží.
to bylo úplně stejné, jako slyšet od člověka, kterýmu říkám dennodenně miluju tě, aby mě prostě uhodil. To, mně to přišlo na stejno. Měla jste možnost dát vlastně té ošetřující lékařce alespoň nějakou zpětnou vazbu o tom, že vám opravdu není dobře? Po narození naší Kajlinky tak si mi v nemocnici napsala e-mail, kde si mi vysvětlila, jak vlastně ten rok a půl od toho incidentu na mě měl vliv, proč jsem se neukázala u ní v ordinanci, proč nevyhledávám její pomoc, proč vlastně nedocházím na konzultace. Léky jsem postupně odbourala, vysadila sama, jednak za pomoci terapeutů jiných, ale bez odborného zrušení psychiatra. Takhle, jo, zavedení terapeutů. A musím říct, že dneska krásně spím, krásně jím a nepotřebuji k tomu léky, nepotřebuji medikaci, mám k tomu úsměv a náruč prostě svojí dcery. A to je nejvíc. Takže vlastně, kdybyste tehdy dostala možná, nebo spíš to asi, kdyby je asi špatný výraz, ale spíš, že tam nebyla vůbec žádná snaha na nějaké další konzultace, jo, rozhlédnutí se po pomocných organizacích, které by nějakým způsobem vám pomohly, nebo i nějakou další konzultaci, protože toto je závažné rozhodnutí, umělý potrat, které nemůžete vrátit. Ne. Já si vybavuju, jak tam takhle sedíme naproti sobě a jak mi prostě řekne Andrejko. Já to myslím, pro vás je to nejlepší. To není. Nebojte se finančně, jako o finance nejde finančně, vás to nezatíží, je to z lékařského hlediska, je to nevhodné, takže to je zdarma, to jako finance neřešte, to nebuďte vyděšena. Já jsem prostě měla to chutí říct, ale já nemám vyvalený oči kvůli penězům, ale protože prostě mi chcete vzít moje miminka. A musím říct, že asi to moje tělo si to možná i uvědomuje. Protože vlastně naši malinkou kojím plně 2 roky, nebo kojila jsem 2 roky a pouze z jednoho prsu. Z toho druhého se prostě nedalévá a prostě neteče. A já to celou dobu vnímám psychicky tak, že prostě to tělo ví, že měly být 2. A není jedno. Takže prostě to jedno stačí. Já vám každopádně děkuju tady za to vlastně upřímné svědectví a myslím si, že ne každá žena by takhle otevřeně, no myslím, že žádná by takto otevřeně o tom nebyla schopná hovořit. Já jsem se právě opakovaně setkala s názorem, ale rezonuje mi v hlavě věta jednoho pana primáře z severních Čech. Když o to žádá, tak to chce. A já, když vás tak poslouchám, tak vím, že jste taky o to žádala, ale vlastně jste to nechtěla. Rozumím tomu správně. Já jsem vůbec ani nežádala o nic takového. Já jsem se o takový papír neprosila. Já jsem měla z toho chutí ke svému gynekologovi s tím takhle to roztrhat, ale on na tom trval, že prostě potřebuje posudek od psychiatra, že prostě tam potřebuje mít zprávu, bez které nelze dál pokračovat, že prostě to být musí. Takže zase žádná další nutili podpora. Mě takhle do toho termínu, musíte to přinést do tohohle datumu, protože musíme to udělat, ten zákrok takhle, do té doby musím vědět, že můžeme pokračovat. Nemůžu vás poslat na prvotrimestrální vyšetření, pokud nebudu mít od lékaře tady potvrzení. Prostě musíte teď hned. Takže já jsem obvolávala doktory, vysvětlovala jsem všude situaci, jak vlastně pospíchám, aby mě objednali předčasně, aby mě prostě vzali dřív, že prostě to hoří. Pak to bylo prostě jenom tak, tady si lehněte, tady počkejte, přijde anesteziolog, vyspinkaná, dobrý den, za chvilku budete moci domů. A já jsem nechtěla. To není, že žena žádá, žena chce. Mě se nezeptali. Mě řekli, že to nezvládnu. Že nejsem schopná to zvládnout. Já často hovořím o tom, že my ženy vnímáme, a nejenom ženy, že vnímáme všeobecně lékaři jako autority. A pokud autorita rozhodne, tak tomu vlastně věříme, že to tak má být.
že se dostaneme možná do takového soukolí. Vnímáte to tak, že jste se dostala do takového třeba soukolí, že už vlastně z toho nebylo, jak z toho, že nebyla nabídnuta žádná pomoc, že nebylo jak z toho ven? Já jsem si připadala v tu chvíli, mě tam mrtal takový ten nátlak z toho hlediska, máte medikaci, která vám jde do placenty. Je to tam. Jasně. A já vím, že i když matka chce počít dítě, plánuje početí dítěte, že by měla minimálně rok předtím vynechat veškeré léky přebytečný, alkohol, cigarety, aby se opravdu to tělo vyčistilo. Takže mě se hlavou honila otázka, kolik těch léků v sobě už mám natolik, aby to do té placenty ještě šlo, když teď, jak moc je ohrozím. Jestli jsem tak strašně sobecká, že prostě tolik toužím potom mít, komu tu lásku dát, kdo opravdu po té lásce tolik bude toužit, protože dvě starší dcery mě milují, já miluji je, ale jak už byly v takovém tom pubertálním věku, tak co si budeme povídat, máma byla to poslední, co je to tak, normální. To prostě patří to k té pubertě, ale bylo mi prostě smutno, že jo, a toužila jsem tu lásku ještě někomu dát, viděla jsem, že mám sílu, že jsem mladá, že ještě můžu. Že můžu. Myslela jsem si, že můžu. Jak vám pak bylo vlastně, když jste přišla domů? Zhubla jsem 12 kilo. Což už pak paní doktorka říkala, že jestli nepřiberu, takže mě pošla na metabolku, že tohle není OK. Já jsem nebyla schopná prostě pořádně jíst. Já jsem cítila strašný prázdno všude. Nepotřebovala jsem nic. Zvláštní prázdno to. Prázdno. Můžete stát na Václavském náměstí a připadáte si jak na opuštěném ostrově. Prostě prázdno. Nikde nic. Žádný záblesk naděje. Já jsem, že všechno je prostě pryč. A nejhorší ale bylo ten pocit, že to, na čem mě tolik záleží, to, po čem já jsem tolik toužila, je pro někoho jenom takovýhle bejškrab v nějakým kýblu, který skončí ve spalovně. A přitom prostě já tady dva roky, přes 2,5 roku vlastně, tady poplakávám. Nějaký bejškrabek pro někoho prostě, bejškrabek. Bejškrabek do spalovny. Podle nového zákona o pohřebnictví se musí s i potracenými dětmi nakládat jako s lidskými ostatky. Strašně dobře. Tak aspoň, abyste věděla, že určitě neskončili. Doufám, že neskončili, neměli by skončit ve spalovně. Teď už snad. Jak jste vlastně teda pak dál, to bylo na medikaci, že jo, zhubnul 12 kg, to už je spíš na hospitalizaci, že jo, psychicky na dně. Já jsem nebyla schopná nic. Nic. Mně se nechtělo vstát. Já jsem seděla u okna a koukala jsem ven na těhotný maminky, co chodili kolem do poradny. Nedejbož, že když jsem potkala paní s dvojčátkama, mě se podlamovaly kolena v tramvaji i půl roku potom třeba. Já se zeptám teď ale opravdu na velmi intimní otázku, ale vzhledem k tomu, že jsem linkař, na lince to čas od času slyším. Přemýšlela jste někdy o ukončení pobytu na tomto pozemském světě? Přemýšlela, Jaruško. Děkuju psychiatrické léčebně v Bohnici, děkuju panu Karlu Nešporovi, který mi hodně pomohl, protože předtím to bylo samozřejmě několik léků na kuráž, abych to vůbec zvládla. Panáka na kuráž, takže jsem se díky tomu dostala na závislosti. Oddělení závislosti, protože to bylo vlastně medikace s alkoholem. A tam teda jsem poznala pana Nešpora, který je úžasný. A ten mi opravdu jako hodně nastartoval ten život. Hodně mi tam pomohli v těch Bohnicích. A vlastně následně už pokračovalo do léčení v lázních Šrotových v Dolní Lipoví, kde jsme udělali s místním terapeutem šaman, jsme tak říkal, tak ten mě vzal samotnou, během jedné terapie mě vzal do lesa, kde mi dal tušku a papír, řekl, ať napíšu dvě jména, které mě prostě napadnou, a udělali jsme rozlučkový rituál, kde vlastně
se mi trošku poprvé ulevilo. Že vlastně vůbec někoho ty dvě dušičky zajímají. Že pro někoho je to tak důležité jako pro mě. A teprve tam jsem cítila úlevu. Tam přišlo teprve zastání, tam přišlo pochopení a tam přišlo teprve to ramínko k vyplakání. Upřímnému vyplakání a ne jako udělala jste dobře. Neudělala jsem dobře, mě to trápí. Jak jsem mohla udělat dobře, když se tím trápím? Vlastně. Dobře je za tři. Já nechci žít průměrný život, já nechci žít za tři, já jsem chtěla být šťastná, chtěla jsem milovat, mít plnou náruč. Tak to naštěstí teď taky máte už. Mám. Já jenom bych tady chtěla určitě vyzvihnout tu pomoc s těmi rituály, protože takhle vlastně my takhle pracujeme s maminkama, které se trápí stejně jako vy, které zpětně vidí, že ta situace nebyla tak strašná, že měla jiný řešení, že se dalo. Vím, že přesně jako vám, nikdo v tu danou chvíli neposkytne tu podporu. Neřekne, hele, dáme další konzultaci, neodešle na další odborná vyšetření, než se rozhodne něco tak závažného. Jo. Ne, mně ani nebylo řečeno, že by vůbec nějaká takováhle organizace, která prostě se zabývá maminkama, který prostě nečekaně otěhotní. A ať je to různý situace, ať už mají zdravotní problémy, finanční problémy, partnerské problémy, jakoukoliv existenční krizi. Mně se nestalo, že by mi někdo řekl, podívejte se, tady je hnutí pro život. Jo, s programem nesoudíme, pomáháme, zavolejte si tam, oni těch maminek znají víc než já. Já se tady vyznám v různých diagnózách, ale přeci jenom každý je jiný. Tam jsou ty příběhy, mají s čím porovnat, mají nějakou možnost. Mně ani nebyla doporučena žádná třeba facebooková skupina, kde by byly maminky, které si něčím prošly, abych se mohla zeptat, jak se s tím vypořádali, jak se s tím vyrovnali. Takže od té doby, co se nám narodila Kajlinka, tak já sleduju skupinky facebookový různý a když vidím, že maminka je nějaká opravdu na pochybách, že prostě zvažuje, tak ji okamžitě prostě motivuju. Ať zavolá, ať neváhá, ať zavolá. Že to nic není, ať jenom prostě zavolá a pak až si to rozmyslí, ale zavolá. To je časté, že maminky, které vlastně se trápí, tak chtějí kolem sebe pomáhat a vlastně hodně z nich chce pomáhat i hnutí pro život. Je stejně tak jako vy, Jandro, takže já určitě vnímám, že ta bolest má někdy i prostě nějaký ten vyšší smysl, můžeme říct, že protože teď se dostáváme k tomu, že my jsme se teda poznali ve chvíli vašeho dalšího v uvozovkách nečekaného těhotenství, kdy jste právě měla strach, aby vás, tak jak to byly vaše slova, já si to pamatuju, aby vás zase nedonutili na potrat. Přesně tak, aby nerozhodli za mě, no. A že to byla tentokrát, to byla ještě i mnohem horší situace v tuhle tu chvíli. Můžete nám ji trošku popsat, jenom jako nemusíte samozřejmě, určitě, do podrobna. Určitě, bylo to ve chvíli, kdy vlastně bydlela jsem sama s holčičkama, s přítelem jsme se viděli tak jako na dálku spíše a paní majitelka bytu mi vlastně díky vlně války na Ukrajině a dotacím, které byly přislíbené za pomoc nabídnuté ubytováním, tak si chtěla zrekonstruovat byt, takže 14. ledna mi přišel e-mail, že se omlouvá, ale že nájemní smlouva mi již nebude prodloužena a že teda žádá o vyklizení bytu a připravení předání. Tak říkám, no dobře, hezký, tak jasně, podívám se na inzeráty, na tohle. Najednou jsem mi dala nájemní smlouva a říkám, sakra, to mám od 1. února. Říkám, já mám 14 dnů na vystěhování, 3+1, dvě děti, těhotná a co teď?
covid, takže jsem byla doma na karanténě s dcerkama, které nemohly do školy. Ještě to bylo období, kdy vlastně musela být karanténa doma. Takže s dětma se to prodloužilo. Já nevěděla, co budu dělat. To se mi teprve vrtil svět. To by měla paní psychiatrička vidět. To teprve bylo na zhroucení. Ale prostě jsem si tak dala ruku na břicho, řekla jsem to zvládnem. Zvládnem. Díky vám jsme to zvládli. Díky vám všem. Myslím tím Vyšehradskou kapitulu, myslím tím paní Rybovou, která byla nonstop na lince prostě tenkrát, protože tam nebyl nikdo jiný, že jo, nebylo moc lidí. Ale děkuju všem prostě. Jasně, to doplním, že teda se nejenom podařilo zdárně pokračovat v těhotenství, ano, ale získat úžasné bydlení, ano, nábytek, máme počítačové všechno, vybavení, myčku, vlastně kompletně všechno, zařízení krásného bytu v krásném přesně prostředí tak, od Vyšehradské kapituly, která ano, vlastně jste prošla, jako statečná jste prošli vlastně martýriem všech těch rozhovorů, posudků a máte krásný, teda krásný bydlení. Máme, ale tam stačilo prostě ta důvěra toho někoho, ta pomoc, prostě ta ruka. Ta ruka, prostě vědět, jsme tu pro vás, zavolejte, když bude potřeba. Bylo jedno, jestli volám večer, bylo jedno, jestli volám v pět ráno, že v porodnici se něco děje. Prostě kdykoliv. Kdykoliv a věděla jsem, že prostě můžu zavolat. A to je takový, ta kotva, která někde je, je prostě pro tu loď důležitá. Že ví, že když bude třeba, že může zakotvit. A ne někde prostě ve vlnách se nechat unášet někam, kdo ví, kam došira neznáma, prostě hromy, blesky okolo a jenom prostě pusto, pustá voda a vlny a nic. To je hrozný zmatek. To je zmatek, to je strašný zmatek. Najednou tady se prostě takhle objeví kotvička, která nemusí se spustit. Si pamatuju miminkovský oblečení, kočárky, to všechno. Že s maminkou jsme s paní Tereskou jsme do dneška, jí posílám fotky, jsme v kontaktu. A vlastně Nutí pro život, když něco potřebuje, tak vydá na Facebook nebo na sociálních sítích nebo osloví své podporovatele, že zrovna potřebuje kočárek v tomhle regionu a tam se hned nabídla ochotná maminka, krásný kočárek jste dostala, jste vlastně kamarádky do dneška, takže vlastně i to přátelství, i to široké spektrum, to je prostě týmová práce a práce, jako jak já říkám, všech dobrých lidí, že vás vlastně podrží a o tom ten život je, že se lidé prostě že když jsme na dně, že se najdou lidi, kteří ještě vyvolají tu naději, že opravdu jsou lidi, kteří chtějí pomoct, že opravdu tady ještě není zas tak zlo, že je fajn na tom světě a že opravdu darovat úsměv a že vlastně nejlepší je prostě pomoct. Já teda musím říct, že mě jste teda taky hodně pomohla, kdysi dávno, když jsme se teda sešli, kdy zase byly nějaké takové vlny proti Hnutí pro život, tak já jsem z toho byla taková docela zničená na našem setkání a vy jste říkala, nesmíte to vzdát, protože my vás potřebujeme a je nás hodně. No. Jo, protože no, přece jenom... Vzpomínám si přesně na tu zprávu, kdy jsem psala, ať si dáte doma skleničku nebo kafičko, ať prostě vypnete počítač, nečtete to, že my potřebujeme, abyste byla pozitivní, protože nám dáváte velkou pozitivní energii, kterou my potřebujeme. A vím to a vidím i to i dneska, kdy vlastně já už mám úsměv na tváři, mi hezky, tak ale vidím, kolik maminek opravdu na ty skupiny facebookové zoufale píšou, kde prostě opravdu jsou zoufalí, že partner je nutí, nebo že rodina jim to rozmluvá, nebo že jim říkají, nemáš dokončenou vysokou školu, kde ti zbývá ještě půl roku. Půl roku do ukončení studia, ale celý život s dítětem, když šťastně dítě. Co to je půl roku do konce školy, že jo? Když to miminko přijde na svět za 9 měsíců, to už bude mít školu hotovou, ukončenou. Nemusí kvůli tomu se zdávat svých snů, nemusí. Já právě, to jste mi úplně tak, jako mě rezonuje rozhovor dvou mladých redaktorů, mužů, kteří vlastně se jakoby vysmívali tomu, že v dnešní době jakoby někdo mohl být nucený k potratu, tak si pamatuju tu větu. No, oni říkají, že jak by v dnešní době mohl někdo být nucen k potratu.
Já vlastně dnes a denně to vidím kolem sebe, vidím to na lince, slyším to kolegyně, že jsme, to je týmová práce, takže přesně takové to první musím. Ve stejné situace jste byla vy. Ale důležité je, že cesta byla pomoci, ale i při té, vlastně při té ztrátě těch dvojčátek, taky těch rituálů, toho truchlení, protože je to tam trauma. Tam nebylo, to trvalo až vlastně, potom s tím, rok myslím, a, vlastně rok a půl, až než vlastně se objevil. A vlastně díky tomu, kdy já jsem přijela z těch lázní domů a napsala jsem doma vlastně rituál rozloučení s nenarozeným miminkem, tak na mě teprve tehdy vyskočilo odkaz na hnutí pro život. A tehdy jsem si uvědomila, že vlastně bylo kam. Ale to už bylo rok a půl po tom potratu. To už jsem měla já svůj rituál za sebou. Takže když se pak objevil nátlak, že bych měla dát tohle miminko pryč, že by mělo se nemělo narodit, že vlastně bych měla jít k paní psychiatričce, ježiš, ne. Prostě ne. Scénář. Sedla jsem k počítači, okamžitě jsem zadávala, já jsem nezadávala, teda já jsem si nepamatovala, jak se jmenuje ta linka. Jasně. A zadala jsem... Nesoudíme. Ne, obětní rituál rozloučení. A hned mi to, našla jsem si vás a hned jsem teda sedla, psala jsem e-mail, že jsem prostě v nouzi a že fakt potřebuju, že... To byl únor 22. Cítím, že takhle to prostě nejde, že musím, že chci dát šanci, že potřebuju prostě to a že se bojím, že mi ho vemu. Vidím to, jak tam sedím u toho počítače a hrozně se bojím, že mi ho vemu. Já vlastně, když jsem vás teda poprvé poznala, tak jsem viděla, že jste velká bojovnice, jste statečná a že prostě ten restart je hodně blízko a že jenom potřebujete chytit za ruku a říct, to dáme. No, když jsme to dali, že? Dali, a já myslím, že kdyby se dostalo rozhodnutí do rukou znova paní doktorce a ne jiné, kdyby se dostalo do ruky té samé a myslím si, že verdikt by byl stejný, tak jistě můžu říct, že by připravila dvě děti o mámu. Protože to, jak už ty holky byly větší, už měly ten svůj život, ve mně zbuzovalo pocit, že už mě tolik nepotřebujou. Já vím, že mámu potřebujou. Dnes už to vím. Ale jak jsem byla taková, jako mají svůj, nebudu jim stát, přece nebudu jim tady přidělávat starosti. Nebudu tady koukat na to, jak já se jí trápím. Kdyby prostě ten verdikt byl stejný, tak neuvidím, neoslavím s dcerou 18, který má za měsíc. Už je velká slečna. Teď vlastně, jak tuhle vlastně otázku vůbec, já nevím, ochrany, že jste se stala teď velkou bojovnicí za hnutí pro život, teda musím říct, že fakt vás obdivuju. A možná bych zmínila ještě, co mě teda velmi rozesmutnilo, že ty, které, nebo jedna novinářka, která se řadí mezi ty, které vlastně bojují za ty ženská práva, za ta práva těch umělých potratů, ta reprodukční práva, tak po vašem vystoupení na Pochodu pro život, kde jste vlastně svědčila o tom svém bolestném příběhu nebo o tom, jak jsme vám pomohli, tak vlastně napsala dotaz, zda jsme vás vedli ke lži, zda ta evidentně mentálně postižená, nebo takhle k vám se ten e-mail dostal, nebo ta informace dostala. A já jsem teda tenkrát říkala, tak to je novinářka, která bojuje za ženská práva. Ano. A takhle hovoří, a bojuje za handicapovaný, a takhle hovoří jako o ženě, o statečné ženě, matce. Jak bude, vím, že, co to s vámi dělá tohle, když se, jak to dáváte? mě to urazilo. mě to rozesmálo ve své podstatě. Mě to hrozně rozesmálo. Protože jako žena ženě, která vlastně, ano, prošla jsem si dříve únosem a nepěkným únosem, mám za sebou hodně nemilý život, hodně ublížení od mužů, možná proto jsem měla i špatný ten vzorec hledání si partnerů. A musím říct, že to, že se člověk dostane do nějakého depresivního vztahu, kdy s váma opravdu přes city, přes děti někdo manipuluje,
tak to opravdu neznamená, že bych byla nějaká nesvéprávná, retardovaná, postižená, handicapovaná nebo snad mentálně zaostalá žena. Jsem pracující žena. Normálně, než teda jsem nastoupila na mateřskou, tak jsem pracovala na LDN, kde dennodenně mám na starosti svědomitě několik pacientů a jejich životy. Takže opravdu to, že jsem bojovala s nějakým vztahem a úzkostně depresivní poruchou, neznamená, že jsem mental, který potřebuje OZP kartičku. Tímto zdravím paní redaktorku. Tak to je moc hezké. Takže takhle mě to, Jaruško, to byla věc, která mě neurazí. Mě spíš popichuje, když někde čtu, že Hnutí pro život jsou náboženský fanatici, kteří vás budou nutit k víře a že jsou proti potratům. Ne, pokud žena opravdu je, cítí, že prostě ne, tak je jí poskytnutá opravdu pomoc. I ten rituál. I prostě to jako ano, tak pojďte, tady je to ramínko, pojďte se vybrečet. Když to nedopadlo dobře, pojďte. Nestrácejte naději. Ono to přijde. A ono to přijde. To přišlo. Mám krásnou holčičku a přišlo. Je šťastná. Teď vlastně jste mi nahrála s tou dcerou, která si jí blíží 18, dobře vyvím, jak už jste byla maminkou teda. Ano. Což zase pan docent Fein schvaloval, že ženy mají rodit brzo, protože ve 40 prvorozičky už jsou jako docela pozdě. Ale teď, jak vlastně komunikujete s dcerami o této problematice? Máte zkušenosti s umělým potratem, vůbec nátlakem, jak to s nima sdílíte, nebo jak, jako, je to takový, hele, když přijdeš do jiného stavu, tak to dáš pryč, tak jako třeba často vychovávají matky svoje dcery, nebo jak to máte? Ne, Ježíš, jen to ne. Říkám děvčatům, že mají dávat pozor na to, s jakými muži se baví, s kým se baví, protože jako první jim dávám příklad svého únosu a zneužití. Že prostě nevždy se jim to může líbit, nebo nevždy musí souhlasit a že může si některé oblečení, úsměv nebo třeba i mrknutí můžou vynaložit jinak. Takže na to, že mají dávat pozor a pak, když se rozhodnou už teda s někým mít pohlavní styk, tak vždycky hledíme na to, jaký jsou ochrany, jak mají se chránit. Ale už se stalo dvakrát, že měla dcerka zpoždění menstruace, přiběhla jako hrozně vyplašená, hlásí maminku, ale my jsme měli prezervativ a všechno a říkám, no ale jestli budu mladá babička, no, tak aspoň budu čiperná babička, poděkuju ti, holka zlatá, na babičku se necítím, ale co? Ale jo? Víte, že toho tý podpoře, že vlastně... Určitě bych neřekla vlastní dceři, běž a vzdej se vlastního štěstí. No, tak to je krásný. Já si tak říkám, třeba se na nás dívá teď, možná se ta informace dostane k paní doktorce vaší, nebo k nějakému dalšímu lékaři, protože s nimi hodně komunikuje, vím, že jsou opravdu pouze vykonavatelé, jo, že nemají čas nebo prostor se nějak zaobírat tou psychikou, ale přece jen si myslím, že je pořád a myslím, že někteří se i dosnaží co zlepšovat a trošku opravdu se podívat na to, jestli je to skutečně svobodné rozhodnutí té ženy, která přichází rozklepaná, roztřesená, ubrečená. Co byste jí mohla, jako představte si, že tam sedí nějaký pan doktor, paní doktorka, psychiatrině, gynekolog, co byste jim v dobrém mohla? Dneska, když už mám vlastně Kajlinku a užila jsem si s ní skoro dva krásné roky, kdy mě opravdu ona převrátila celý život na ruby, ale v dobrém. Tak bych asi paní doktorce zkázala, aby se až jí tam příště přijde takhle nějaká slečna těhotná z nějakého manipulativního vztahu, takzvaného patologického vztahu, až tam přijde, aby se podívala na tu oběť toho manipulátora. Protože kdyby to byla statečná žena, která má pro koho žít, tak se nenechá sebou manipulovat. Žena, která touží někomu ten svůj život zasvětit, někomu ho dát, tak ta se nechá natolik ovlivnit mužem a nějakýma příslibama, že ta je opravdu snadno ovlivnitelná a ta sebou nechá manipulovat. A tenkrát mi prostě, kdyby mi nechala miminka, tak jsem byla krásná, šťastná, spokojená. Mohlo být o
hodně nocí proplakaných míň. Moje dvě starší dcery taky nemusely projít vlastně tím celým kolem, kdy vlastně mě to položilo, já musela vlastně někam být hospitalizovaná. Co oni? Oni museli k tatínkům, kteří vlastně měli svoje životy už novýma partnerkama a ty o to moc nestály vzít si najednou ty děti k sobě, že jo. Takže pro ty dcery to najednou bylo žít se někde, změnit školu, změnit prostředí. Hodně se tím prošli. Hodně to ovlivnilo holky. Takže je to vlastně taková ta systémová záležitost. Jo. Když o tom často zmiňuji, že samozřejmě nejsou ojedinělé případy pokusu o sebevraždy po umělých potratech, tak často se tomu nevěří. Ale možná je to tím, že prostě ta zkušenost té vnitřní bolesti je opravdu nepřenositelná. Já si nemyslím bolest. V tu chvíli to není bolest. V tu chvíli je to prázdno. Prázdno. A když není smysl, když nemá člověk... Zkrátka smyslu života? Nemám proč. I když jste měla vlastně dcery, tak stejně prostě ne, ta bolest... Ne, mě to vzali. A já jsem cítila, že tam je to prázdný. Že to tam není. Prázdno tady a teď se to černo, to prázdno rozlejzá po celém. A jde to do srdce, jde to do hlavy a jak se dostane to prázdno do hlavy. To tak absolutní pak proč? Proč tady bejt? Teď je to prázdno. Nikomu neublížím, nikdo mě tu nepotřebuje. I takový myšlenky může mít odchod vlastně od terapeuta. Nepomůže to. Naopak víc nahlodali tý myšlence prostě ukončit to tady. Že je to vlastně ta existence zbytečná tady, že když už je to prázdno, tak co s tím, jasně. No. A ještě super, že vlastně mi k tomu, ještě mi vlastně jsem odcházela s tou myšlenkou, nemám děti, rozhodla si, dobře, mám po potratu. Vlastně jsem odešla ještě, takhle jsem jenom vylezla z těch dveří a cink, přišla mi zpráva. A tam e-recept na troje různá antidepresiva. Jo, na troje různá antidepresiva, který stačí takhle všechny tři krabičky vyloupat, smíchat a nápad je na světě. Nápad je na světě, hned. Jo, první trafik. Jste jako dostala, abyste byla pokrytá? No, ne, jedno bylo ráno, atarax, to jsou nárazový při tenzi, že jo, a tohle to večer takže na spaní. Takže se počítalo s tím, že vás to zlomí? Že nějaká tenze by mohla být píkyvově, aby bylo, jo, jištěno práškama. Vlastně, když jsem pak četla příbalový leták, tak jsem zjistila, že ty jedny prášky jsou na vedlejší účinky těch prvních prášků. To se říká vytloukání klínu klínem, ano. Ale farmakologové takže... nebudeme, ale je to, no, já vás obdivuju, protože díky tomu všemu bolestnému, složitému a těžkému, ale stále jako teď z vás čiší ta energie, ta pozitivní prostě, ta láska, to odhodlání bych chtěla říct, měnit svět k lepšímu. Protože jsem se tak strašně snažila, opravdu jsem se snažila. I v těch bohnicích mi bylo řečeno, že takhle hezký řez přes žílu, opravdu dlouho nevěděli, že jsem se opravdu snažila. Jste to chtěla mít dokonalé, prostě. Opravdu jsem se snažila. Hodně jsem se snažila a nevyšlo mi to, takže ten záměr tady nějaký je. A není to záměr jenom vychovat moje děti, je to záměr prostě tenhle ten můj příběh, který mě bolí. A hodně mě to vevnitř bolí, neříkám, že ne. Ale vyprávět ho co nejvíce lidem, co nejvíce lékařům, co nejvíce maminkám, co nejvíce těm mužům, kteří si říkají, ježiš, tak je na potrat, ne, jsme mladí, to se vám to nehodí. A když si to nehodí, tak si jde za 56 korun do drogerie koupit čprcky. Ano, myslím, že to je i hezký vzkaz pro maminky, které, nebo ženy, které třeba to uvidí a opravdu se trápí, určitě. Že skutečně cesta je toho rituálu, cesta je to trauma, že je to cesta zpracování toho traumatu a že zase může být dobře, i když to bude bolet. Tak, jak já se s tím setkávám a v okolí a se zkušeností, tak vím, že to tam prostě je celý život. Je to červená linka našich životů, pokud podstoupíme potrat, je to tam. Dřív nebo později se to někde vyloupne. A možná k těm mužům mě velmi zasáhlo svědectví jednoho muže, který se obrátil nedávno na linku a ten napsal úžasnou větu.
Protože si nadával si v tom e-mailu. Jak jsem mohl mít strach z něčeho, co ještě nenastalo? A já jsem si vlastně uvědomila, že to je nejenom to, jako je problém těch žen, že mají strach z něčeho, co ještě nenastalo, když se rozhodují, a mně je to obrovský tlak, ale často právě ti muži, jak k tomu přistupují, k té otázce toho nečekaného těhotenství, velmi zodpovědně, tak vlastně dostanou strach z něčeho, co ještě nenastalo. Jo, takže možná to je hezké, jak jste říkala, zaměřit se i na ty muže, ale to vždycky problém, jakže... Já jsem 89. ročník. Jste revoluční. Právě. Co kdyby si moje maminka řekla, a co teď? Co se teďka chystá? Co se teďka děje kolem nás? Jo? Odcinkaj to, neodcinkaj to. Co bude? Nebude? Vlastně byste Já bych tady taky nemusela být. Nebyla bych tady vůbec. Často. Celá moje generace, kdyby si naše maminky řekly, co bude teď, tak celý 89. ročník by nebyl. Já děkuju těm maminkám, že měli kuráž, že měli prostě odvahu a že tu jsme. Že tu jsme, protože je tu krásně. Hezké svědectví. Co by si z toho našeho povídání třeba vzít mladé ženy, dívky, které prostě, já tomu rozumím, já jsem v 17 letech taky měla jiný názor na potraty, než mám skoro v důchodovém věku. Co by vlastně si z toho měli odnést, z toho našeho povídání? Mladé, které ještě tuto zkušenost nemají, ty, které tu zkušenost třeba mají, nějak to rozdělit? Tak ženy, které už mají zkušenost s nějakým potratem, tak těm bych asi vzkázala, že i když ten potrat je třeba samovolný nebo tak, že můžou kontaktovat Hnutí pro život, protože to bude bolet. A když je to právě, když to miminko chtějí, hrozně po něm toužejí a přijdou o něj, byť nemilé, nebo musí, že někdo je nutí a prostě fakt se cítí z toho blbě, tak vždycky i není pozdě zavolat na tu linku, pomůžou, prostě opravdu pomůžou i ženám po potratu nebo kolem potratu. A mladým slečnám bych asi doporučila, aby si opravdu rozmysleli. To, nebrali to jako lehkou myšlenku, ježiš, no tak když tak půjdu na potrat, není to nic. Nebrali to jako, že prostě v pohodě opiju se, vyspím se s ním něco. Ať to neberou na lehkou mysl, protože to nic lehkého není. A slovo potrat, umělý potrat, to ze světa nevymizí. Na naší planetě tohleto dvousloví prostě bude pořád. A každá žena, která si tím projde, ať chtěně nebo nechtěně, tak to slovo slyší. A to je spouštěč. Pokaždý je to spouštěč. My můžeme žít hezký život, můžu prostě být natěšená z toho, jak mi děti rostou, jak jsou krásný, ale pak jdu v MHDčku, za mnou slyším dvě děvčata, které se zmíní o tom, no víš, ona teď potratila a mě je do breku, protože si vybavím tu bolest té ženy, jak se teď asi cítí. A to prostě nezmizí. To je takový spouštěč, který prostě je a je to tam pořád. Takže ať to neberou na lehkou mysl a dávej pozor. Máte nějakou zpětnou vazbu? Vím, že často takhle oslovujete přes sociální sítě ty maminky, které, nebo dívky, ženy, které se ocitají v těch složitých životních situacích. Máte třeba s nějakou navázaný, nějaký kontakt nebo... Vím, že jsme jedné pomáhali společně taky už. Píšu si teďka s maminkou právě, která má několik dětí a měla před císařským řezem. Tak vzhledem k tomu, že jsem měla doma přebytky sunaru a maminka na tom opravdu už ve finální fázi byla hodně špatně, tak si mi posílala nějaké zásoby a tak tam jsem se ptala, jak je na tom miminko, jestli už je v pořádku, co. Tak ta krásná slečna se jí poštěstila, ona měla samý chlapečky. Tak to je hezky. Prostě poštěstila slečna, tak to je prýma. Snažím se maminky motivovat, aby opravdu zavolali na tu linku, že to nic není. Ať neposlouchají, samozřejmě je hodně negativních řečí. Jo? Všichni si opravdu myslí, že hnutí jsou nějaký fanatici, který nějaká sekta, prostě sekta mnichů, která bude nutit všechny zneužité, znásilněné ženy, aby prostě porodili děti a takovéhle věci. Ne, jsou to témata, které jsou prostě ve světě, o kterých se musí mluvit. A já obdivuju hnutí, že mluví o těchto tématech. Přesto
že se najde spousta táborů, který linčujou a ve velkým linčujou. Že prostě se toho nebojíte a že to tabu se prostě otevře. To si já moc vážím, strašně moc, a říkám to všem těm ženským, ať prostě zavolají. Ať si vás vyslechnou, ať si popovídají, ať nemají obavu, že na té lince vlastně sedí paní, která si je poslechne a nevidí je. Takže pokud mají nějaký strach, protože většinou na té facebookové skupině vystupují jako anonymky, tak vždycky píšu, že prostě ten hovor, nic je anonymní, že prostě se to nikde nezveřejňuje. Ale že jim to třeba... Jo, a že, já říkám, hele, i když máš partnera, máš manžela, to nevadí. Tohle není klub samoživitelek, jo. To není, že ti řeknou, ty máš přítele, jde do háje, my ti nepomůžem. Tohle je prostě mladým rodinám, finančně zajištěným rodinám, který se dostanou najednou z ničeho nic, na nějaký ze zdravotních důvodů. Já jsem znala rodinu, která byla velmi na tom dobře finančně. Najednou maminka prostě měla mozkovou mrtvičku, po které zůstala invalidní. Částečně ochrnutá, dlouho ležák, než se rehabilitovala. Tatínek prostě zůstal sám na dvě děti, na pokrytí domácnosti, na pokrytí jejich léčebných procedur, na všeho. A prostě najednou z rodiny, která byla dobře zajištěná, byl prostě člověk, který byl na pokraji úplně zoufalství. Že? Takže všichni bez rozdílu, opravdu, tam se nesoudí. Nesoudí, tam se pomáhá. Mějte takovou reklamu, si ani nesatloučím. Já to píšu všem, že opravdu to jsou tak hezký výstižní slogany, že opravdu to nemá být reklama, ale opravdu chci, aby se to těm lidem dostalo do podvědomí, aby jim to v té hlavě znělo furt, že nejlepší je prostě pomáhat a nesoudíme, pomáháme. Nejlepší je prostě pomáhat a nesoudíme, pomáháme. Protože když to tam bude v té hlavě znít, tak vědí, kam se obrátit, když prostě bude away. Nebo když potkají venku slečnu, která pláče, že jí přítel vyhodila, ona je těhotná, že chce skočit pod vlak, tak ať jí prostě neříkají, hele, tamhle, teď to máš lepší, ať jí prostě dají telefon a řekni, zavolej si sem. Facebooková výzva, odkud skočit. Jo, dala bych radši telefonní číslo. To je hezké. Než nějaký moudra. Je to těžké. Je to přesně ono. Dobře. Nějakou poslední takovou message, myslím, já určitě strašně moc děkuju, protože ten rozhovor, ať je jakkoliv bolestný, tak je nesmírně cenný. A ráda bych vyzvala i ostatní ženy. Nebojte se mluvit o svých zkušenostech s umělým potratem, s tím, co s tím zažíváte, prožíváte. I když je to 10, 20, 30 i 50 let, máme zkušenost z linky, kdy se na nás obrací prakticky seniorky, které se trápí. Tak opravdu nebojte se o tom mluvit. Uleví se vám. Andro, jak se cítíte teď? Nevím, jestli vám se vám ulevilo. Jak se cítíte? Mně se ulevilo už dřív. Já už o tom dokážu o tom mluvit. Jsem ráda, že o tom dokážu mluvit a musím říct, že čím víc o tom mluvím, tím víc se mi o tom i líp mluví, že se mi opravdu už to tolik nebolí, protože vidím, že to pomáhá ten můj příběh. A to je asi nejdůležitější. Nemá to zůstat někde pod pokličkou, kde to dusím sobě a kde mě to ničí. Ty příběhy musí ven a ty ženy by se měly, nemají se stydět, říct si o pomoc. Není to špatný, když potřebujeme pomoc. Každý ji potřebuje. Tolik naše statečná maminka, tří dcer, paní Andrea. Andro, já vám strašně děkuju za rozhovor, za statečnost. A srdnatost, jakou pojete se svým životem a s tím vším, co vás potkalo, a přeji hodně štěstí do dalších dní a dalšího života. Já přeju spokojené klientky a co nejméně linčování na stránkách. Děkuju. Mějte se krásně. Naschledanou. Naschledanou.